Nazdar, moje jméno je Antonín Mika a v tomhle videu se podíváme na to, jak si umělá inteligence uvnitř Photoshopu poradí s retušováním drátěného plotu. Máme tady leoparda a před ním je pletivo. Respektive ono to pletivo před ním nebylo, já jsem ho tam dodal, ale ono je to ve výsledku úplně jedno, zkrátka potřebujeme, aby jsme tam měli něco takhle ve tvaru toho plotu, a který nám brání v pohledu na toho leoparda a my to chceme vyretušovat, aby to tam nebylo. No a jelikož chceme, aby nám tenhle ten plot odstranila umělá inteligence, tak použijeme nástroj, který se jmenuje generativní výplň. Mimochodem, tenhle ten nástroj ještě není implementovaný do Photoshopu jako takovýho, je ve verzi beta. A verzi beta si můžete normálně nainstalovat, když si zapnete aplikaci Creative Cloud, tak vlevo tady máte možnost aplikace ve verzi beta a tady jednoduše najdete Photoshop v závorce beta a nainstalujete to a spustíte to. Je to úplně samostatná aplikace, jsou to potom vlastně dva Photoshopy, budete mít nainstalovaný. No a v první řadě my tady musíme Photoshopu nejdřív říct, kde je ten plot, což znamená, že my musíme udělat výběr celého toho plotu. To by se asi nejjednodušeji dělalo tím způsobem, že bych si vzal klávesou B, obyčejný štětec, a vzal bych si pravým tlačítkem tvrdý kulatý a krytí 100% a klávesou Q aktivuju takzvaný režim rychlé masky a to dělá teďko to, že i přesto, že mám v ruce štětec, tak já teďko kreslím takovouhle červenou barvou, tím štětcem, a ono to vlastně, ona to není barva, ale je to převlečený výběr, dá se říct. Jo, když takhle nakreslíme začátek, tak tohle bude stačit a když teď zase zmáčknu klávesu Q, tak se režim rychlé masky vypne a všimněte si, že mi to kresbu toho štětce automaticky převedlo na výběr. Jo, takže tímhletím způsobem bych to celý vybral celý ten plot, akorát, že já tady mám ve vrstvě, v samostatné vrstvě, právě ten plot přidaný, takže já si můžu tímhletím způsobem pomoct, abych tady nestrácel čas, takže s podrženým kontrolem si kliknu na vrstvu s plotem, což vytvoří výběr ze všech obrazových dat, co je uvnitř té vrstvy, což je plot. Ještě by to chtělo určitě trošičku rozšířit ten výběr, protože teďko to máme opravdu těsně vybraný a kdybych teď použil nějakou automatickou výplň, tak by jsme tam mohly by tam být viditelné ty hrany, prostě ty okraje. Takže si ještě kliknu tady sem dolů a zvolím rozšířit výběr a 3 body budou určitě stačit. Tak a teď máme 100% jistotu, že máme vybraný úplně celý to pletivo a máme i dostatečnou rezervu úplně všude, aby nám tam nic nezbylo. No a teď už by v podstatě stačilo, ještě teda chci tu vrstvu vytvořit úplně nahoru, takže si kliknu na nejvrchnější vrstvu. A všimněte si, že teď tady nemám možnost generativní výplně a to z toho důvodu, že tady mám označenou nějakou masku, takže si jenom s kratkou Alt, Ctrl, Shift, N vytvořím novou prázdnou vrstvu, aby jsem tady tu možnost měl a klikám na generativní výplně a chci, aby se mi zkrátka vyretušovalo to, co mám vybraný, takže nic nenapíšu a jenom mačkám Enter a schválně se podíváme, co nám Photoshop vyhodí. A stalo se cosi fascinujícího. Mě už to teď nepřekvapuje, protože mě to překvapilo, když se mi to stalo poprvé. Nicméně všimněte si, že i když kliknu na všechny tři varianty, tak Photoshop nám místo toho plotu zase nakreslil nový plot. A já jsem si ze začátku myslel, že to je kvůli tomu, že třeba Photoshop jakoby vidí, co tam bylo předtím a snaží se to dokreslit zase, aby to nějak odpovídalo tomu původnímu obrázku, jo? Aby to jako co nejlíp tam zapadlo. Ale ono to tak není. Jo, když si tady skryju úplně všechny vrstvy, takže vidíme teď jenom toho leoparda a nic jinýho, a opět si tady načtu s kratkou Ctrl-Shift-D, jo, jsem načet poslední aktivní výběr, a udělám úplně to samý, takže zase si tady novou vrstvu ani vytvářet nemusím, protože tady už to máme v pořádku, a kliknu na generovat výplň a zmáčknu Enter. Tak nám tam Photoshop ten plot hodí zase. Jo, tady je první varianta, tady je druhá, tady je třetí. Nevím přesně, proč se to děje. Můj odhad je takovej, že Photoshop pozná podle tvaru toho výběru, co asi já tam chci dokreslit. A pokud ten výběr vypadá tvarově jako plot, jako pletivo, tak on to zkrátka si bude myslet, že člověk tam chce nakreslit pletivo a zkrátka tam nakreslí pletivo. A zkoušel jsem i tady do zadání, jako do těch pokynů, zkoušel jsem tam psát remove fence, jako odstranit plot, zkoušel jsem tam dát jako no fence, zkoušel jsem tam dát vyloženě, napsal jsem tam leopard, jo, aby bylo jasný, že opravdu
ten výběr, ty části toho plotu chci vyplnit leopardem a nechci tam další plot. Nic z toho nezabralo, pokaždý mi tam Photoshop nahrnul zase další plot. Takže já si tady zase zapnu, aby jsme náš plot viděli, tyhle dvě generativní vrstvy vymažu. A co s tím udělat? No, my můžeme využít, řekněme, o level hloupější nástroj, aby jsme si vytvořili takovej základ pro vyplnění tvaru toho plotu a potom generativní výplň použít jenom na opravu toho, co není dokonalý. A tenhle způsob se mi osvědčil jako nejlepší, to mi fungovalo fakt dobře. Opět ten hloupější nástroj, o kterém mluvím, tak se jmenuje tady nástroj odebrat, to je taky novinka mimochodem. Nebo respektive je to novinka v tom smyslu, že v klasickém Photoshopu už máte nástroj odebrat taky. Takže beru nástroj odebrat, zobrazím si tady zase tu prázdnou vrstvu, ať máme kde kreslit v podstatě. Je důležitý, pokud pracujeme v nový prázdné vrstvě, aby jsme tady měli zaškrtnutý vzorkovat všechny vrstvy, jo, aby Photoshop věděl, že má počítat úplně s tím vším, co právě teď vidíme. No a teď bych to jakoby zase tady nakreslil, jo, tahem přes všechny ty ploty, nicméně my si zase můžeme použít výběrem, takže dáme Ctrl-Shift-D, což nám načte naposledy použitý výběr a ten nástroj, nebo ten štětec toho nástroje si hodně zvětším, no a jednoduše překreslím takhle skrz ten výběr, jo, protože pokud je na plátně aktivní nějaký výběr, tak všechno, co se nakreslí, je jenom uvnitř toho plátna, a nástroj odebrat takhle funguje taky. Takže počkáme si, až nám Photoshop vygeneruje výsledek. Výběr zruším s kratkou Ctrl-D a jako není to špatný. Jo? Ten výsledek je fakt dobrý. Jako tady, kde nemáme žádný problémový oblasti, tak nám to vypočítalo opravdu hezky. Ale třeba když si přiblížíme tady na oči, tak to je rozhodně část, která bych chtěla poopravit, protože s tímhletím si tenhle ten nástroj neví rady. Takže já si tady teďko vezmu zase klávesou Q, se přepnu do režimu rychlé masky, klávesou B si vezmu klasický štětec, tvrdý kulatý, krytí 100% a zkrátka si štětcem zakreslím ty plochy, které chci opravit, což jsou právě oči, přes který vedlo takhleto pletivo. A klávesou Q vypnu režim rychlé masky, čímž se nám z kreslení toho štětce opět vytvořil zpátky výběr a kliknu na generativní výplň, mačkám Enter a uvidíme. Tak a tohle už je opravdu, opravdu dobrý. Jo, ještě se podíváme, nechal bych tam z fleku hned tuhle první variantu, ale podíváme se na variantu číslo 2, variantu číslo 3 a všechny podle mě vypadají úplně skvěle. Jo, možná tady nám to udělalo trošku zbytečně velkou zorničku. Poslední varianta se mi asi líbí nejvíc. Jo, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Úplně krásně nám ty oči to vytvořilo a zarovnalo. No a úplně stejným způsobem bych tady vytvořil ještě ty, opravil ještě ty fousy, protože ty jsou takový osekaný a jinak už tady žádný vyloženě chyby nevidím, takže já si teď zase vezmu štětec s kvéčkem do rychlé masky a jenom takhle rychle opravíme ještě ty zbytky. Snad jsem nic nevynechal, klikám na generativní výplň, mačkám Enter a uvidíme, jak se s tím Photoshop popere. Takhle vypadá první varianta, takhle druhá a takhle třetí a takhle to vypadalo předtím a takhle potom, takže já bych si možná vybral tady tu první, která se mi líbí nejvíc. Je to rozhodně mnohem lepší, jo, tady ty díry už minimálně už nejsou díry, maximálně je to někde trošku kostrbatý. A pokud chci, tak já vlastně si můžu dát ještě další úroveň a třeba opravit ještě nějaký ty největší nepřesnosti, co mi to tady zanechalo schválně. Takhle vypadá varianta číslo 1, takhle varianta číslo 2 a varianta číslo 3. Dal bych tam asi tu první, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. No, je to lepší, je to trošičku lepší. A když se na to podíváme z větší dálky, tak už si myslím, že je to úplně OK. Schválně označím si všechny vrstvy s úpravou pro odstranění plotu. A takhle to vypadalo předtím a takhle to vypadá potom.
Jo, hlavně ty oči, ty jsou opravdu nejdůležitější, protože když si všimněte si, že přímo přes ty oči šel docela tlustý kus toho pletiva a tam se ta generativní výplň tam funguje opravdu skvěle. To nám vytvořila krásně. Takže tohle je můj tip, jak odstranit z fotky pletivo. Dejte si pozor na to, že pokud chcete použít generativní výplň, tak nesmíte to použít hned na začátku, protože pokud vytvoříte výběr ve tvaru pletiva, tak Photoshop vám vygeneruje opět zase pletivo, takže úplně na začátek je lepší použít nástroj odebrat a potom generativní výplň použít jenom jako takovou dodělávku na opravu toho nejhoršího nebo respektive na dopilování toho, pokud by tam byly někde nějaké chyby. Děkuju vám za pozornost a těším se zase na viděnou u nějakého dalšího videa Photoshopu. Zdar!